Braňo Hujsi, Michal Coka, Jiří Kváš a Martin Strakoš je reprezentácia Slovenska na World Cup Casting Championship 2024 v rumunskej Bukurešti. Reprezentanti vyhrali kasty. Stovky hodov. Denný tvrdý tréning si vyžaduje veľa síl a vytrvalosti. Vďaka špeciálom na dlhé hody Sportex Escalade a Sportex Triumph dosahujú hody až 230 metrov. Úžasné výkony, perfektná príprava a dokonalé vybavenie. Veľa šťastia na majstrovstvách sveta. Ideme skúsiť 230 s Triumphom a tam to pôjde. Moje top lúpy na majstrovstvá Escalade 13 feet 3,75 libry a k tomu Triumph 13 feet 4,7 OZ. S týmito plutmi nemám problém hádzať 200 metrov, čo sa mi na tréningu aj podarilo. Najdlhší hod momentálne, čo mám, 230. Dúfam, že sa nám bude dariť a že sa budeme zlepšovať. Robím pre to všetko a myslím si, že na majstrovstvách dokážeme spraviť dobrý výsledok. Je to tam, krásne. Takže jednoznačne ideme do toho a držte všetci palce. Snažíme sa trénovať každý deň, že nám to práce dovolí. Trénujeme s plutem Triumph 4-7 OZ. Tenhle plut je kvalitní a daleké na házování. A co se týče hodů, tak se snažíme házet přes 200 metrů, což se nám daří. Nejdelší můj hod je 205 metrů a na mistrovství světa bych se chtěl dostat na nějakých 210 metrů. Takže nám držte palce a na mistrovství světa. Čau. Za 10 dní máme mistrovství světa v Rumunsku, odhodu do dálky, kde se trénuje. Stabilně se dostanu přes 200 metrů. Nejvíce mi osvědčil prut Triumph 47 OZ 396. Pořád se bude na tom pracovat. Nejede se tam na výlet, ale jede se tam vyhrát. Ahoj, já vás všechny zdravím. Máme 10 dní do odjezdu do mistrovství světa do Rumunska. Krátkosti bych vám chtěl říct, jaké pruty jsem používal při svých tréninzích a jednalo se o pruty Triumph 3-5 OZ a 4-7 OZ. Nejlépe mi to teda odlítávalo z prutu Triumph 4-7 OZ a na navijáku jsem používal Vlasec Climax Cult 025. A běžně jsme se dostávali na hranici 200 metrů. Nejdelší tréninkový hod jsem měl 210 metrů. Takže nám držte palce a mějte se. Kompletně zpracované výsledky všech hodů naleznete v katalogu parametrů prutů na webu sportsrybaření.cz a nebo sports.sk. Žádejte u našich prodejců v Česku i na Slovensku.